Ahojky krásky, vítám u dnešního videa a dneska konečně budeme hrát The Sims, ale no, my jsme hráli i předtím, ale tentokrát už fakt hrát s rodinou a nejenom stavět. A jdeme teda hrát. Takže minule jsme teda dostavili ten náš baráček a já jsem zapomněla ještě teda jednu věc, a to teda počítač, což mi přijde docela důležitý, protože chci, aby si i našel třeba práci, ale nevím, kam ho teda vůbec dám. Nevěde se někam do ložnice? Kouknu se. To bych to zase zkazila, že jo? Taková hezká ložnice. Jsem se taky nikam nevecpe. Co dolů? Tam všechno na milimetry vymyšlený. Nevede se to semka třeba po ty schody, něco malýho. No ty misky, že bych někam přesunula, někam dopryč. Ale kon. Jo, kdy tady mám místa. Co s ním, že jo? A tak můžu jít tady do kuchyně. Ne, nechceme. Tak. A ještě druhou mističku. A tady dám tady takový nějaký pidi počítaček. Tak byl takový miniaturní stoleček. Někde. Ne, takový jako tohle. A takový malej. A nevidím ho tu. Tak nějaký takový odkladací jsem tu byl. Chci maličky, no. Nejde mi, ale ne. No, že tak jsem budu muset vycpat asi nějaký větší. Jo, ty tohle je ono. Tohle je ono. A vejde se mi to sem, ale asi je moc. Uvidíme. Půjde k tomu židle. Ne. Error. Fajn. Misky jdem zpět. Já se tady zatím položím. Jo. Prostě to půjde takhle. Co si dá dělat už? Že i ta barva k tomu v celku jde. No, nechám to tak. Tady máte noťas. Spokojení? Jo, myslím, že dobrý. Ještě ty misky musím hodit zpátky. Ano. No, oni nemají žádnou hráčku. Pejsci. No teda. Hračky. Máme nějaká hračka? To že ne. Jo, psi. Máme pejsky. To není nic na hraní. Míček. Taková pobluda obrovská. To je jedno. Dobře. To stačí. Tak asi máme teda všecko a můžeme jít hrát. Tak. Tak, co s váma? Pošleme všechny dovnitř. Čup sem, pejsku. Jsou nějaký divný tady. To už neřeším. Čup, jděte tam všichni. Líp se. Ty pejsk... Jo, já jsem chtěla tady jako uzam... To jde přece. On to nejde, uzamknu pro zvířata. Co chceš? Kozo. Lama. Co to je? Koza nebo lama? Nějaká jiná obluda.
Nevím, nějaký maskot. A nechci ho tu, už? Cáklí neberem. Už jsme cáklí dost. Pane, odejděte. Hej, pane. Sakra, vyhoď toho někdo. No, papa. Papa. Ženská, kam jdeš? Kam jdeš? Co to je? Je tady chodí nějaký obnažený děcko. Co to tady dělá? Dobře, s kamarádíme se třeba to pak. Co je to? Kde je to? Skip 9. Dobře. Přines to dovnitř někom. To s tebou. Ne. Ne. A jo, třeba jo. Jo, a ty chlape, půjdu si najít práci. Jo? Když máte ten kompl? Jo, dole. Tady, dole. Jo, ty už tam jdeš dokonce. Víš, co chci. Takže. Kde to je? Zaměstnání profese, najít si práci. Tak, co tam dneska máme? No. To je něco zajímavého. Nějakou pěknou prácičku. Ne. Něco normálnějšího. Hudba. Já? Armáda ne, pro boha. Obchod. Sport. Chceš být fotbalista. Věda. To se mi líbí. Čiže tohle se mi docela jako líbí, tak ty pokusy. Zkusíme. Berem. No, kdyby to bylo takhle jednoduchý si najít práci, jo, tak to se uvidíme. Jo, to se mi nelíbí, tak odejdeme. No, tak jednoduchý to fakt není. No, to je se na koho štěká. A jdeš vždy do práce. Dneska je neděle, až ve čtvrtek. Počkej, cože? Nevím. A jedno. Zábavu. Nemáte zábavu. Ty, jdi. Kam? Zkus televizu. Koukni. Třeba to bude fungovat. Život mi vždycky jde udělat to, co já chci zrovna. Ještě si pokecat. Přestem štěkat. Prčič. Jak se to... Ježiši. Posílení, jo, tady je to. Karaniza. A to je dobrý. Dobře, no. Tak se trošku pomuckat. Já. Jdem na to, budem dělat děti. No, šup. Tak se něco děj. Hej, kde jsi nechal toho druhého psa? Co mu kouká na to, že ten chudák někde by venku běhá sám. Tak, kurňa. Psa nechte psem. Tu. No. Ne? Doprčíš, tak byste úplně blbý. Tak. Jo. Jasně. No, šup. Se psem se mazlí, já nechci, aby se smazl se psem. Vyhoď ho. Vyhoď ho. Už pse. Jste úplně cáklí. Ach jo. Romanticky. Poběh v žáru vášně. No. A teď už prosím vás dělejte, co vám říkám. O to, tu jsem. Pes žálí. Ano, to je žár vášně. A nemá jen náhodou do prce, asi něco. Ale no, konečně to pes. My jsou teda dvě fenky, takže by to chtěl peska. Vydejte si, předpusky si pokecáte. O koních. No, když už tak o psech. Jo? O psech. Máme psy, nebo se bavit o koních. Jo, tak jste si pokecali. Tak co, jdeme na děcko? Ještě se najme. Ženská, budeš vařit. A budeš to umět. Je ti to jasný?
uvař třeba. Salát bys nemusel tak potom točkovat. No jo, závisle, kde sedíš? Je vzduchu? Jaj. Dobrý, už máš jídli. Co hraješ? Já to nevidím. Slunečno. Cože máme za období? Nevím na to. Já nevím, co máme za období. Léto. Tak to jo. Jo. Kde máte ty misky po tento? Kdo je naplnil? Jste rychlí. Ještě než já. A tak si běž teda. Tady koukat na telku zatím, než to udělá tady ta paní. Ještě je hrozně obrovský míč. Zkus si s tím hrát. Oni je takový obrovský. Teď je to větší než ten pes. Je to už já to vím, no tak si jdi najíst. Co to furt paří? Tak teď se ukáže, jestli můžeme k tomu stůl jako sednout. Může. Co? Teď mi to zase jako... Co to mám zase venku za bordel? Ježišmarja. Mě občas takhle zrovna nervy ty lidi. Neposlouchej mě. Tohni. I ta ženská už to má na nosní den, než ty tam dolezeš. Super. Tak jste si užili společnou večeři. Tak ještě seď a popovědej si. Ježiš, ona odejde, když se ne. Ježišmarja. A kam to uklid. Pane bože, za co? Jo, uklidíš to. Budeš hodná. Tak už můžete jít dělat to dítě, ne? Ještě jdi na záchod. Jdi. Na záchod. Tady mi zase myslel ze skrz stěnu. Neřeším. Chlap už taky dojedl. A ten si to po sobě smu uklidí. Uvidíme, jestli je chlap čistotnější než ta ženská. Uklidíš to? Uklid to. No prosím, chlapi, čistotnější než ženská. Tak fajn. Co tam se za nějaký psi, dva psi štěkají? Tak. Super. No, teď si budete oba dva lehnout nahoru. Bude čoro. A odpočívat. A ty taky, samozřejmě. Ne, ono to zmizelo. Dítě, ještě tady to druhý dítě. Co to je? Je dítě, ano, i s ní dokonce by to bylo fajn. Ty nemáš žádný přání? Ženská. No tak, přeji si něco. Teď zase, než je tam oba dva dostanu. Dobrý. Všechno klapet. To zase trvá. Tak jo. Tak na ní vlítni. Zatím se mazlete, jako. To je mazlení. No, tak to zkuste. Pokusit se o dítě, samozřejmě. Jen do toho. Podařilo se na první pokus. Super. Budeme mít miminku. Jupi. Ona si furt nic nepřeje, ta baba.
Poprvé hned. To je teda románek. Tak ještě... O, kecejte v posteli. A tak si chvilku zdřímněte, jo? Tak si taky zdřímni. To vám stačí. Paní bude. Paní. Jak se jmenuje? Mandy. Paní. Paní Mandy si bude číst, co tady máme hezkýho. Něco o vaření. Ano, vaření, chceme vaření a ty je na záchod, nebo bude nějaká náhoda. A to nechceme. Ještě si ta ženská, jo, dobrý. Ten chlap si může... Může si co? Taky si může číst a nevím co. Logiku, to by se mohla šiknout ve vědě. Kam s tím jdeš? Dobrý. Kde jsou psy? Jo, oni se tady hrajou. Kde ten druhý? Pes. Tady papa. Tady papa. Pejsánek nás. To je pondělí a jde do práce. Poprvý. A v kolik jde? Jde až do 9. To jsem nějaký líbil. A končím po třetí. To je teda. Taky zahraničení, proč? Proč? Aspoň nebude se napařit v blafy. Ještě se jde najíst. Máš tu zázračný salát. Přestaň jíst. Ty můžeš jít do sprchy. No ne, ona to myje. Neboj, už půjdeš spát. A ten chlap také půjde spát. A ty taky půjdeš spát, neboj. No, ty jdi spát. Na druhé straně je také místo. Dobrou. Tak. No, tak bych to teda dneska asi ukončila. Bylo to takový kratší, ale nebojte, zase budeme hrát. A budeme pokračovat v těhotenství a tak. Dneska nemám tolik času hrát, ale teďka jsem si aspoň zahrála ten jeden den, zapěrali jsme na dítě, což jsem chtěla. A tím máme teda dnešní úkol takový jako splněný. Takže tohle je pro dnešní video všechno a já se vám tím, že zase u dalšího, mějte se krásně a ahoj!